Za několik málo vteřin přijde do ringu na exhibiční box, to znamená 6x3 minuty v dohodnuté váze do 85 kilogramů. Dohoda catchweight. A já si dovolím jako první přivítat borce do modrého rohu. Věčně dobře naladěný zápasník, 29 let. Kamenice nad Lípou, 170 cm. Trenéři Petr Růžička, Martin Svoboda a Zdeněk Polívka. Skóre mezi amatéry. Jedna porážka v boxu, je to pro něj premiéra. 78,7 kg na váze. Roh modrý. Tomáš Tomský. Chlup! Já rád bych vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý kůl. Z něj každé ráno vlétá ta včelna má. A máme ho tady, dámy a pánové, Tomáš Tomský, Chlup! Soupeřem mu bude zápasník, kterého jste dnes už v ringu viděli. A není to Jarda Novotný, který krávě přišel, ale který na všechno dohlédne a rozhodne o vítězi. Za několik málo vteřin přijde borec, 48 let. Rodák z Prahy, pod trenéry Lubošem Šudou a Danielem Táborským. Zápasník, jeho skóre v profiboxu je 10 vítězství a 7 porážek. Boxerský srdcař z Rebel Gymu, zkušený borec v mnoha odvětvích. Jeho výška, zdůrazňuji znova výška, je 184 cm. Roh červený, Robert Rosenberg. Tak tenhle koment mě teďkom na sociálních sítích jako docela pobavil, že to je zápas dvou bývalých pornoherců. Co na to říkáš? Jo, slyšel jsem o tom. Každopádně zakřičelo tady jméno Robert Rosenberg a paninky hažou rodidla na stůl. Je to ikona, ten chlap. Měl jsem možnost s ním mluvit před zápasem, bavili jsme se o tom, jak to bude probíhat, ale já si to ještě nechám pro sebe a prozradím vám to v průběhu.
Tady dámy a pánové, Robert Rosenberg! Já jsem teda zvědavý, jak rychlý prachy tohleto pro Roberta budou. Duel vypsaný na 4 kola po 3 minutách. V rohu modrém Tomáš Tomský klub, v rohu červeném Robert Rebel Rosenberg! A v rohu vidíme Luboše Šudu a jak jsem zmínil už několikrát, už mnoho skvělých fighterů jsme dnes zahledli zde. Ta výšková převaha je tam obrovská. A ta bude hrát hlavní roli, ale pozor, důležitá věc, o které bychom měli mluvit a o které já už jsem se zmínil, když jsem tady měl Lucku Podilovou. Já jsem dneska se byl podívat do klece před začátkem a mluvil jsem o tom i s Robertem, ta podlaha je měkká. Což při boxu, kdy se snažíš boxovat technicky a mít ten boxerský pohyb, který vidíme u Roberta, může být problém skrz fízu. Že to jakoby žere nohy, jestli mě chápeš. To znamená, jsem zvědav. Říkal mi Robert, Ale pozor, tohle to bude cítit. Že Tomský má nesmrtelnou fízu, že spolu jednou byli na tréninku a ten frajer... A ten frajer na 100 kilogramový dřepnul 25krát. To znamená, nohy mu neumřou. Tam jenom si dát pozor, aby dostali co napravdu. Ale pozor, dívejte se na něj, jak je opravdu hubitej. Jo, je to takový malý štírek, on jsem zvědav, jak opravdu dlouho fíza bude zase u Roberta. Volal mi z New Yorku a říká, kámo, já makám. Já dám 84, budeš koukat, 84, to jsem neměl normálně 10 let. Wow. Wow. Robert zatím rozhodně techničtější, Tomský tam chodí tak přes hlavu, hodně ji nabízí dopředu, uvidíme, jestli Robert zapojí útok ze spoda. Já myslím samozřejmě zvedáky, ale nechám to na něm. A zde máme taky vidět našeho partnera XTB. Ano, Tomský má XTB krásně na zádech. Nástřikem. Tak jak to vidíme, u těch nejvíc profi. A slibuji vám, že si s váma sednu, já vás pořád odmítám, nemám pořád čas. Je to masakr tady, co jsme tady dávali dohromady. 4 dny jsem nespal, já spím vždycky po 2 hodinách, ale... Však nebo, já ti ze zkušeností z organizování můžu říct, že teďka budeš parní jak medvídek. Já naštěstí zítra odlítám a dovolenovat týden a... A tato ti přeju, to se mi nikdy nepodařilo takhle naplánovat krásně, ale je to... ale Rosenberg trefil tvrdou zadní. Wow. Tomský couvá, myslím si, že ji ucítil. A na to by to měl Robert hrát a bavili jsme se, že to bude o tom, že to bude chtít z dálky trefovat. Přece jenom Tomáš Šlub je malej, ale rozhodně to není žádný kloupek. To rozhodně ne. A má fakt sílu, ale jakoby... Říkal mi to právě i Robert, že z toho, jak to pocítil na lapech a tak dále, to tam byl nějaký backhand. Tak to je slušný kombo, ale od Roberta. Wow, 10 vteřin. Tak jdeme do druhého kola. Jo, druhého kola se určitě dočkáme. No, yes, tak tohle se mi líbilo, co na to ty? Hele, za mě super, za mě perfektní, myslím si, že... Takže dámy a pánové, tady předposlední zápas a musím říct, že v rohu modrém Tomáš Tomský chlup předvádí velké srdce bojovníka. Robert jako zkušený boxér si to zatím hlídá, ale musím smeknout před Tomášem Tomským chlupem, protože je to srdcař! Ano a slova Matouše Raimonda ocenili i faninky tady hned za náma. Zase ukazovali prdelky, já nevím, co se tady dneska s těma prdelkama děje. A Matouš už za nima utíkal. Vadí ti to? Mě to ne, ale Matouš Raimond nám rychle odešel od stolu. Matouš tam odešel právě tam od stolu. Škoda, že tady máme kamery, aby tady opravdu... Jo, musíme příště ještě jednu backstage kameru, prosím tě, hodila by se tady. Tak. Určitě máme zase, nebo máme tady první turnaj, takže máme na čem pracovat, aby to bylo lepší a lepší a lepší, jak už jsem řekl. Tak to je, nic není perfektní na poprvé, ale myslím si, že to je
velice slušné. Každopádně pojďme se dál dívat na tento boxerský duel. Já jsem chtěl jenom doříct, že já jsem Robertovi říkal, hele, on je na tom skvěle fyzicky, ale přeci jenom ty i já víme, že jedna věc je mít fízu v gymu a druhá věc je 3x3, hele, na to 6x3. Nemyslíš si, že na to může wow. Užít? On mi říkal, že ne, a to si teďka potvrdil, to že asi ne. Ale. Wow. Tomský serve jak lev. Wow. Tak to... No a, tak. A taky, a další věc, kterou mi Robert říká, budu teďka čerpat jenom z našeho rozhovoru, protože byl výborný. A přece jenom ne každý den mluví s legendou, jako je Robert. Každopádně říkal mi, že jedno mě sypne on a já ho půjdu sypnout taky, takže už se nám začíná rozjíždět, to první kolo bylo takové oťukavací a teďka už to začíná lítat. Teďkom pánové... Oh, tvrdá brada, oh, druhá! Pánové, dostal každej naloženo, takže teďkom začínají a... Tak, tak, tohleto... a začíná to být stejné jako u zápasu Čavajdou, jak jsem se bavil s Luckou. Jeden úder a je to osobní. Přesně tak, přesně tak. Tohle to má ráda hlavně Lucka. Já jsem mi to říkal, ona mi říkala, no já nevím, no, Luzka, ale víme, Lucka jeden úder a pojďme, Luzka, ty svý je jedna. Lucka hezky říká, přesně, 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 tak ty jsme trefila, tak pojď, tak to tě zabiju, ty já ti zabiju tě, a ne, hlava ne hlava, já ji zabiju, tak jsem to já vyhodím z těch klece, tak jsem to slyšel jednou od jednoho trenéra, omluvte mi ty vulgarity, teďka bylo technicky ťukej, ťukej, anebo tu čupku zabij. Přesně tak, polstravsky, zabij tu čupku. Ještě doufám, tam, že máme fanoušky na Ostravě. Ještě ti tam chybělo to pičo. Ty bapiče. Ty pičo. Škoda, že tady máme Rudu z Ostravy. On měl, bohužel má jinou akci. Každopádně hypoval akci slušně. Já bych chtěl tady na dálku ještě Michalovi Kavačíkovi za všechno moc poděkovat, co pro nás udělal. Ale pojďme se dívat ještě dál. Wow. No, Tom tady má to, dost fanoušků. A už a tady začíná slyšíme. Robertovi dělat problémy, jako není to vůbec jednostranný zápas, jak to možná na papíře vypadalo. A je taky dobrý, že lidi už to o to cateringu, se s toho chválili, tak už... Oh. Už odešli a už se vracím na místa. Oh, tvrdý zóna. Ale pozor, Hák, pozor. Tady jsme blízko počítání. Bane jsme měli první počítání, tak tohle to je neskutečný. A se zvedl a jde dál. Opět. No ještě ho nemáme za sebou, ale jsme mu blízko. Tomský hulí teďka. Jo, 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 to se dává dolů. A už to jde, 10 vteřin. Dobrá na spodek. Ale. Hezky povolil Robert. Krása, krása, krása. Dámy a pánové. Na závěr vidíme výborný box. A já znovu připomenu Modrý roh. Tomáš Tomský chlup, protože to, co kolikrát schytal a ustál, klobouk dolů, protože je to jeho premiéra. A samozřejmě klobouk dolů i před rohem červeným, před Robertem, protože svoji kariéru ukončil v Lucerně, kdy porazil v prvním kole Jaroslava Kubíčka, ale od té doby už v ringu jako zápasník nestál, takže jeho comeback na této akci je, myslím, skvělý a musím říct, že sám jsem nečekal, že uvidíme takovýhle box. Jdeme do třetího kola, předposledního kola, takže atmosféru děláte výbornou, pojďte dál. Tak, tak, pojďme dále. Teď mi napsal Lukáš Konečný. Kamo, děláš si prdel, ty vole, ty do sebe jedou. Jinak zdravím Lukáše Konečnýho, teďkom do Ústí, teď tam má zrovna jak na potvoru, to vychází. Má organizaci Tohle je box a dneska tam má gala, nemohl to přesunout, jinak by to byl s náma. Lukáše taky zdravíme. Je to člověk, který extrémně skvěle reprezentoval český box v zahraničí. Získal titul šampiona, mistra světa. Každopádně pojďme se opět věnovat výkonu Roberta Rosenberga a za mě teda hlavně Tomáše Chlupa, který... Bezskutečný. Z toho YouTube a Instagramu, kde mimochodem se skvěle prezentuje, Tomáše Chlupa sleduje přes milion fanoušků. Já jsem četl... Snad 1,4 milionů. 1,4. Já jsem četl i jeho knihu, se přiznám, ještě dříve, než vůbec se ukázal i dříve v nějakých zápasech. Ano. A taky jsem čerpal nějaké know-how. A musím říct, že tohle bych tenkrát od něho nečekal.
No. Tak to jsem zvědavý. O, oh, tvrdý spodek, ale a chlup těžko dýchá. Wow. Ono u nás v boxeru, o, oh, ale to ano, ne, tady... tam bylo, tam nevím, jestli nebyl spodek, tam to nebylo. Jo. Ne, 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 po zvedáku to určitě nebylo na slabiny, ale jestli ano, tak jsem měl pocit, že tak tam Robert naběhl. A jdeme dál. A jdeme dál, Tomáš bojuje. Wow. No, Tomáš těžko říká, nevím, jestli to je způsobeno, rozhodně to je způsobeno i tím spotkem, i tím zvedákem, ale já mám pocit, že tam fakt byl úder do slabin, ale třeba se pletu, mohl jsem to vidět samozřejmě špatně. Můžu říct, že atmosféra je tady neuvěřitelná teďka. Všichni jenom mají u ty klece, tady se kuritka bez hezky, já tady odklízet ty lidi normálně. To já jsem zažil na prvním gala večeru, a mi dokonce lidi vběhli do ringu, takže... Doufám, že tohle se nám tady nestane. Tak ono do klece je těžší běhnou než do ringu, že jo? Do ringu bude ze všech stran. To je pravda. Wow. Teď by Robert měl zatlačit, teďka. Vždycky v druhé polovině toho kola Tomáš už hůře dýchá. To je to, co jsem říkal, ty 3 minuty boxovat. Ještě takovém tempu, jakém on se snaží, to není prdel. A koukám na oba dva, obou normálně oběma dochází ta fíza, jo, máme tady 3 kola, je přesně jak říkáš, jo, je to takhle, když jedeš opravdu nějaký spadek, anebo ježeš opravdu a oni jedou, jakoby, jedou celou dobu plnej, a hlavně Tomáš, jo, a to se podle mě podepíše, myslím si, že teď wow. Bude Robert tady toho využívat, teď, že může být, a když bude chytrej, to bude zvládat, protože má dlouhé paže, a když to bude tak na dálku být a Tomáš už nemá tolik energie mu tam vystartovat, aby z toho mohl zužitkovat, ale Tomáš zase, když vystartuje, tak má fakt tvrdé údery, což i Robert říkal před zápasem, že to pocítil a může tam trefit bombu, jakože... Robert si tohoto opravdu hlídá, Robert ne? Už byl taky v kariéře počítaný, ví, co to je. Wow. Tak jdeme do 4. kola. Tak jak bylo včera oznámeno na veřejném vážení, tak tihleti borci jdou na 4 kola, takže máme před sebou poslední kolo. Takže jsem zvědavý na to, co teďkom oba borci převedou. Já jsem si teď tady s Matoušem potvrdil takovou informaci, že vlastně Jaroslav Kubíček, který se mimochodem teďka měsíc zpátky už představil u nás v boxerském zápase, tak boxoval právě s Robertem Rosenbergem v Lucerně, kde Robert Rosenberg zvítězil v prvním kole TKO a byl to vlastně jeho poslední profesionální zápas, nebo nevím, jestli potom byla nějaká exibička nebo takhle, ale poslední tady má napsaný na BoxRecu a bylo to v roce 2020. Vlastně ke konci roku, tak jak Lucerna vždycky bývá, což je boxerský svátek. Přesně, přesně tak, přesně tak. Jinak musím vyzvihnout tady Matouše Raimonda a jeho Lucernu na tomhle, na téhle Lucerně, jak správně říkáš, tak zápasila, boxovala taky Lucka Sedláčková, která v tuhle chvíli je na evropských hrách. Je na evropských hrách, ano, jak jsme o tom... S kamarádem, s Rudou Krajem, který mi taky píše, kámo, je to zatím pecka, koukám. Tak, tak, o obou dvou, nebo... Škoda, že tady nemůže být. O evropských hrách a Rudy Kraje jsme palce. Zmiňovali s Luckou Pudilovou, jak jsme koukali na zápas právě Káči Čavajdové, které vlastně Sedláčková na poslední chvíli vyfoukla místo na evropských hrách. Přesně tak. Wow. Takže pojďme se dívat. No. Teďka jsme ve 4. kole, se nepletu? Aha, odešel nám jeden mikrofon. Nevadí, kolega to se pokusí vyřešit.
My si pojďme zatím užívat zápas, jsme ve čtvrtém kole, jak jsem říkal, to znamená v posledním. A borci už, hlavně tady Tomáš Klub, vidím, že velice těžko dýchá, ale stále neopouští to svoje srdce bojovníka, který dnes opravdu ukazuje, že ať chceš cokoliv, tak to vždycky půjde. Tak jak rád říká Carlos Vemola, i Dřina může porazit talent. Robert Rosenberg teďka krásnou přední zadní a nahání Chlupa po kleci. Opět jab na vzdálenost. Chlup už je zjevně hodně unavený. Uvidíme, jestli to Tomsky ještě hecne a udělá pořádný závěr. Máme 38 sekund do konce zápasu. A tady bych borcům tady nepřál nekonečný extra round. Pěkná přední. Zbývá nám 20 sekund do konce utkání. A já už jsem zpátky, a už mám nový mikrofon. V plné polní. Wow. Tak tohle byl zápas, viď? Špičkovej, ale já jsem tohle očekával. Já jsem od toho nečekal nic jiného. Viděl jsem, že toto je dobře složený, wow. Hezký. Přední hák se sidestepem. A nakonec... Wow! Wow! Opravdu neskutečný zážitek tohleto. Pánové si to opravdu říkali v ringu. Jako chlapi. A já jsem neskutečně pyšnej na oba borce. Každopádně tenhle ten zápas, pokud se nepletu, proběhl s větší pokorou a sportovní stránkou, tak jak měla být. Přesně tak, přesně tak. A i to k tomu patří. Přesně tak. A já si myslím, že můžu teďka mluvit hlavně za tebe, že i to patří k Netflixu. Přesně tak, my chceme. V podstatě my jsme tady měli kolesa, my jsme tady nějaký tady showfighty. Dívejte se, jsou tady lidi, kteří si to opravdu zaslouží, jako je ta třeba ta Káťa Čvajdová, který tady dneska předala neskutečný výkon. Porazila dosud neporaženou. Jo, no, to byla vyhlášená jako remíza, ale viděli, já jsem ji viděl, vyhrála. Já vám říkám taky, vyhrál jsem, to je vyhrála. Já jsem se takhle bavil, že to exibice, já nemůžu být úplně takhle. Takže poprosím, borce do středu. Každopádně, mně se líbí, počkáme, až nám to Matouš vyhlásí. Ale já ještě musím se znova vrátit k tomu, co předvedl borec v rohu modrém, byla to výdrž veliká a byla to jeho premiéra v boxu, takže klobouk dolů před Tomášem Tomsky Chlupem. Nicméně, my tady máme jen jednoho vítěze a podle pravidel boxu je to borec z Červeného rohu, Robert Rosenberg. Wow. Tak jak jsem čekal, ale jak říkám, obrovská gratulace. A... i před Tomášem Tomsky Chlupem. Neskutečná chvíza. Až budu mít roky jako on, tak normálně si tohle to jednou dosáhnu. A budeš mít za sebou to, co on. Ještě nás čeká společná fotka. Já bych chtěl dodat, že... tak jak ty jsi zmiňoval, že jsou tady borci, kteří zaslouží a tak dále. Mně se líbí to, že tady kombinujete sport, show a další věc je ta, že měli jsme tady, dejme tomu, kolesa třeba nějak v tom prvním zápase a tak dále. Tak. Ale jinak, když jsme měli zápas třeba 2-2, nebo jsme měli tak. I teďka, dejme tomu, nějaký napůl show fight, nebo máme i hlavní zápas. Ono, co víme ve světě, když si na to podíváte, ten svět je úplně tak nějak úplně mimo a tady ty influenceři, youtubeři a tak dál, je nejvíc sledovaná prostě věc, jo. A já jsem si říkal normálně s třeba i s Lukášem Konečným, s Rukrem, říkám, kurva, to není možný, ne? Tady normálně jsou organizace, které prostě v Polsku a tak dále a mají tady tolik prostě, že jo, prostě ten fame a tak dál. A říkám, to není možné. A pak tady jsou tady kluci, boxeři, mladí, jsou tady MMA fighteři, jsou tady kluci, co dělají kajničku, jsou tady lidi, co dělají řecko-rýmský zápas a o nich nikdo neví. A ty kluci od rána do večera dřou, makaj, jo, a oni neví o nich, jo, prostě skoro nikdo. Když tady třeba máme tady Artura Omarova, jo, ten tady, víte, že Artur je, ale
nemá ten fame. A dívejte se na ten další gala večer, si přeju, aby jste si v něm našli to oblíbence, tak jako se si našli oblíbence třeba k toho kolesa a tak dál. A když se na nás přijdete podívat, tak vám říkám, že chceme na základě těchto influencerů, youtuberů, chceme dostat, jo, a pomoct tady těmto prostě mladým zápasníkům i profi zápasníkům, kteří už skončili, anebo kteří makají dále, chtějí jít vepředu, a aby se opravdu díky těmto, pojďme tady spojit přesně show s profi a pojďme budovat tuhletu organizaci dál. Pevně si to přeju, aby tohleto dopadlo. Chceme pomoct i českému sportu. Závěrečný poslední. Vyvrtáme každou díru!